budeme číst. So these are equally sad and furious poems. Jsou to smutné a naštvané básně. From the English, I inherit my love of alcohol, idiocy, and violence, but I do not share their closed borders, their bureaucratic exterior. As our coordinates are magnetized and as our exits have been seized, we have vanished, we heavy stones of destruction and light. As our hands are not aristocratic, still less those of the market, we have come in utter sentiment, some small targeted acquiescence. The angle is fearsome, the order of the day is wretched hope. As your maps are out of commission, we visit you secretly, we circles of cancelled stars, we flying rags of brutal factory girls would cover your face, would swallow in grace and molestation. George Osborne, God of love, we have spurned beauty. Po Angličanech jsem zdědil svou lásku k alkoholu, blbosti a násilí. Nesdílím ale uzavřenost jejich hranic, jejich byrokratickou fasádu. Neboť naše souřadnice jsou zmagnetizované, únikové východy zabrané, zmizeli jsme my, balvany zkázy a světla. Neboť naše ruce nejsou rukama aristokratů a zdaleka nepatří trhu, přišli jsme po uši v pocitech s trochou cílené ústupnosti, ten úhel nahání hrůzu, příkazem dne je bídná naděje. Neboť vaše mapy jsou mimo provoz, navštěvujeme vás tajně, my, kruhy zrušených hvězd, lající cáry krutých dělnic z továren, chceme zahalit vaše tváře, polikat v milosti i obtěžování. Georgi Osborne, bože lásky, zavrhli jsme krásu. Newsflash. May 2010, what we liked at Vowel 1 was International Nights of Torrential Study, was harmonic, our hydraulic calculations, your medicines, children's books, nephrograms, vote meal, oh magnetic puke and bank stuff. These spheres piss us off, yeah, like surface nukes, but still our so clean hands of lepers via lash, 360 degrees, servitude or paraquat. The rust on your kill silver just rose up in judgment. Shame, insert Lamotte regime, my asphyxiant. Howl, love, with scatological equity, golden charity. That means send flowers, fire, gems, vowel 2, 3, 4, etc. Sorry, but was a discreet attack and shyly encircle the discs of the law, or we can't find them. We hold ourselves safe on the roof of the world's love, our phantasmagoric business plans, our study of the stars, the islands of the dead. Živý vstup, květen 2010. Co se nám líbilo, první samohláska, byly mezinárodní večery přívalového studia, byly harmonické naše hydraulické přepočty, vaše léky, dětské knihy, nefogramy, volební koláčky, hypnotické zvratky a bankovní nádivky. Tyhle sféry nás štvou, jo, jako jaderní střely. A přece naše tak čisté ruce malomocných versus bič 360 stupňů, otroctví nebo parakvot, rez na tvém stříbrném náboji se zvedla na místo odsudku? Styď se, zaveďte lamotrogin, můj dusivý plyn, kvílení, lásko, skatologická rovnost, pozlacené milodary. To jest pošli květiny, oheň, drahokamy, druhá, třetí, čtvrtá a tak dále samohláska, sorry, ale byl samostatný útok a stydlivě obkroužili kotouče práva, nebo je nedokážeme najít. Máme za to, že jsme v bezpečí na střeše světové lásky. Naše fantasmagorické obchodní plány, studium hvězd, ostrovy mrtvých. Election day, terminal, a cluster of predecessors in the language, that is cells of racist light, in verbs, tumbling, Belgravia or something, an adverb. Think of adjectives as refugees. You just shot them. Here is a style guide. E, a deficit line. A, negates the interruption of the speaking I. U, a system of collective thought. I, unable, unwilling to find work. O, beyond a certain tendency of stoic disdain. I entered first. Target A was standing by the table. I hit him with the shield, pinned target to floor. I was foul and fair, would sleep in utter music. The bulletins consist entirely of nerves or harmony, pure infection of thought. We entered a respectful half-light. The names we had achieved glue and murder, or we were images, monuments, gospels, and in very obvious nitrates. From the English I inherit my mean and bitter divisions, my very grievous hail.
Den voleb, konečná. Shluk předchůdců ve stejném jazyce, to jest kopky rasistického světla. S pomocí sloves hroutící se Bulharsko nebo co, příslovce, mysli si, že přídavná jména jsou uprchlíci. Postřílel si je. Tu máš slohového rádce. E, křivka dluhu. A, ruší vpád mluvícího já. U, systém kolektivního myšlení. I, neschopný, neochotný pracovat. O, mimo jisté državy stoického opovržení. Vešel jsem první. Terč A stál u stolu, zasáhl jsem ho štítem. Připíchl jsem ho k podlaze, byl jsem hnus a krása, spal bych v absolutní hudbě. Věstníky se sestávají zcela z nervů, harmonie, čisté nákazy myšlenkou. Vešli jsme do úctivého příšeří, ta jména, dosáhli jsme klihu a vražd, či jsme byli obrazy, památníky, zvěstování a velmi okaté dusičnany. Po Angličanech jsem zdědil své jízlivé a hořké zlomy, své žalostné krupobytí. Lord Brown, from politeness. That particular thought is an opportunity, a response to that thievery, his silence. He is, though, representative of certain constellations of order, obvious studies of number, and the present apocalypse is a structural problem. This eschews metaphor. The enemy is a defining molecule. Lord Brown is a child fucker, a swarm of golden thinking dead behind the rose trees. Of Downing Street, that assembly of ghouls and defunct regimes, of the warm November wind, our absurd paupers' memories. Outside London it is all geometry, a euphemism for civil war. I remember our cotton dresses, those ribbons and bows. We skirted the discs of the city, the deserted dying angles. We were wearing flags and pretty flowers, but our memories, at certain intersections they opened into vast arched domes of that other life, its obnoxious circles of relics and animal love, the horrific quantity of force we will need to continue even to live. When you meet a Tory on the street, cut his throat. It will bring out the best in you. It's as simple as music or drunken speech. There will be flashes of obsolete light. You will notice the weather only when it starts to die. Já jenom... Tak tímhle bych se chtěla hluboce omluvit všem českým mluvícím návštěvníkům večera, poněvadž tohle je, zdá se, centrální báseň celé série, kterou jsem nevybrala k překladu. Každopádně budeme pokračovat. Omlouvám. Jinak je to báseň, která se týká, je to taková báseň proti člověku, který vlastně navrhl zákon, kde se ruší investice pro univerzity a je to napsané těsně po demonstraci, která se konala v ledě. I understood money as a knife would use that centrifuge. London, rotating embers of an abstract city, capital in red and black. It was sleeping, we were awake inside it. The opposite is also true, has blocked the antimatter of the speaking eye, has secreted memory, confronted its being as bourgeois love, that cannibal monstrosity wherein government is at war with thought's productions of transparency. A pretty little enzyme dissolved our face's history, privatized the place and the form. Consciousness in exile, mass without number, insurrection is value, meanings excoriate the enemy language. Chápal jsem peníze na způsob nože, byl bych užil centrifugu Londýn, rotující oharky abstraktního města, metropole v červené a černé. Ono spalo, my bděli v něm. Opak je také pravdou. Zatarasil antihmotu mluvícího já, vyměšoval paměť, čelil své existenci jako buržoazní lásce, lidožravé monstrum, kde vláda válčí proti transparentním výsledkům myšlení, roztomilý malý enzym rozloučil historii našich tváří, zprivatizoval místo a vzorec. Vědomí v exilu, masa bez počtu, vzpoura je cená, významy skalpují jazyk. No signal. Here find enclosed one partial landscape, scraped isotopic language or like birds, meaning sexual theorems. Ian Duncan Smith is one and is prosodically useless, that much is clear, invades the poem as if it were social life, and this too is a trap. Its rational form a contagion upon the world. Here find enclosed one crow landscape in cop mathematics, that is Blanc, he couldn't say a word, the telemetric sky in crackling white.
Není signál. V příloze zasílám jedenkrát dílčí krajinu, sedraný izotopický jazyk neboli ptáka stejného peří neboli význam, sexuální teorie Jane Duncan Smithův je jedním z nich a prozodicky k ničemu, alespoň to je jasné. Vráží do básně, jako by byla společenským životem a i tohle je past. Její racionální podoba nákazou na tomto světě. V příloze zasílám jednu vránu, zasazenou v krajině policejních počtů, to jest Blanky se nezmohl ani na slovo, telemetrické nebe vyskřící bílé. This one mentions William Hague, who is the foreign secretary and is repulsive. Věnována Williamu Hagueovi, ministrovi zahraničí, který není hezký člověk. But if commodities could speak, their imaginary friends grabbed your arm, their barren life. It's as simple as a blossom, as a musical phrase, beautiful as driving nails deep in the skull of William Hague, that vicious pink. Imagine cultivating warts as if commodities could speak, or fired live bullets and tear gas, as crackling words encircle the last of the liberated cities, or the fierce buzzing of flies. But anyway, imagine commodities could think, their scraping hands on your sleeve, musical beams of love, barren, respected life. Jenže kdyby zboží mohlo mluvit, jeho imaginární přátelé by tě tahali za rukáv, ty jejich pusté životy, jednoduché jak květ, jak zpěvná fráze, krásné jak zatloukat hřebíky do lebky Williama Hagea, té spustlé růžové. Představ si šlechtění bradavic, jako by zboží mohlo mluvit, nebo vystřelené prožité kulky a slzný plyn, když třaskavá slova obklíčila poslední z osvobozených měst, nebo nelítostný bzukot much. Tak jako tak si představ, kdyby zboží mohlo myslet, jeho žebravé ruce na tvém rukávě, zpěvné paprsky lásky, pustý ctihodný život. Vymlátili malé děti. Tactic A. We are channeling public opinion's central panoptic. Each shop window is equal to a specific convulsion, a spectral split where London can pay to view its past, its face. Each face a specific idea, fixed at dictionary level A. Here is fresh vowels as against them, plate and glass as wide its split. The eighth ditch is Piccadilly. It's that simple, block one, wherein I have been saying, and ever since we became their plated glass of public shit, well, I have been saying lies, like we was the centre of London. I was yelling to some cop, was an enemy ghost I thought, or trapped outside his circled limpid world. Taktika A. Přenášíme ústřední panoptikum veřejného mínění. Každá výloha rovná určitému hnutí. Spektrální rozklad, v němž si Londýn může zaplatit pohled na svou minulost, na svou tvář. Každá ta tvář představa utkvělá jak slovník úrovně A. Zde čerstvé samohlásky, jak vproti nim. Tabule skla jsou rozkol 8. zákop na Piccadilly. Jednoduše blok 1, kde jsem prohlašoval a od těch dob jsme jejich tabulí skla veřejného svinstva dobrá. Lhal jsem, jako bychom byli středem Londýna. Řval jsem na nějakého poldu, byl přízrak nepřítele, zdál se mi nebo polapený vně svého kulatého čirého světa. Cheers. Děkujeme.